cvičení, že jste si ji jako v té rychlosti nevšimli, takže příště doufám, že ji obměníme potleskem. Takže můžeme začít první zápas, first round and first fight. Kola. Pojďme si představit domácího na kabinu. Červeném rohoboxujícího 17letého borce. Je to ročník 1992. Narodil se samozřejmě a žije v Ústí nad Labem. Jeho váha 70,5 kg. Je to student středního odborného učiliště, závodí, jak jinak než na kickbox v Ústí. Ale ano, děkujeme pěkně a slečna nebude tak spěchat. Bude, děkujeme. Nemusí tak spěchat, může to zpomalit. Děkujeme a pěkně. To byla stručná vizitka Radka Briguly v Červeném rohu. Kickbox v Ústí nad Labem.
barva, borci si zaslouží potlesk. Mladí, ale myslím si, že dávají do toho všechno. Oba dva mají na svém kontě pár zápasů. Držitel titulu mistra světa, supertíze. Michal je student pedagogické fakulty a je mu 21 let. Toto je jeho třetí zápas z kariéry. Zároveň bych poprosil, aby se na předání ceny pro vítěze a poraženého připravil pan Zdeněk Lohnický ze společnosti Zdemar SRO Autodoprava. Sekundanti z ringu, třetí kolo. Coach is out, borci do středu, třetí kolo. Turn and final round! Myslím si, že to se dá dohodit, ale srdce a chuť si za zápasy borci předvedli náramnou. To byl Radek Brigu a Michal Rána. Poprosím pana Zdenka Lohnického ze společnosti Zdemar SRO Autodoprava, aby přišel mezi nás do ringu a předal cenu pro vítěze a poraženého. Jinak ty ceny, které se dnes budou předávat, ty už jsem obdivoval před začátkem gala večera, jsou vyrobeny v Kamenickém Šenově speciálně pro tuto akci. Jinak návrh vypracoval a na jejich výrobě se podílel Jirka Liška mladší. Poprosím borce do středu ringu. Jako každý sport je to o vítězi a o poraženém, ale i když o to vlastně jde, ale tak myslím si, že ne, tak vždycky úplně. Jak to viděli rozhodčí? Na body vítězí rok červený!